jeden dobrý pek a pokusím se podívat, jak prostě vypadá, je to nějaký šílený pek, takže tam se... Dám go bar source pack. U, ty mě to zaplí, jo? Jo, to je on. Jmenuje se to prostě jenom pecky. Já nevím, co to mám říct. Přepadně, půjdem tady na nový svět. Já omlouvám se za ozvěnu, ale já jsem tak v špatnějších podmínkách, no. Já jsem v malé místnosti, ty strašná ozvěna. Točím to na záchodě. Pšt, na to nikdo neslyšel. Každopádně to nebude slyšet žádný šplunk lidí. Už jsem to vydal ze sebe. A mě napadlo prostě natočit tohle. Nevím proč. Ale prostě mě to napadlo. Každopádně to není můj pek, ale je to můj tester pek. Doufám, že to nebudou nějaké divné věci. Jako týpek psal, že Nether Portal je úplně jiný. Jako. Každopádně se na to podívám a uvidíme. Už se na to načítá. Každopádně ještě mi jde další videjko. Sakra, jsem tady zrovna v tu hodem. Já jsem. Nebo nejsem. O, OK. Já jsem tam vodem. Každopádně týpek říkal. Počkat, co? Ne, co on nemůže se s tím mečem? To je prostě jenom nějaká jako tyčka. OK. No, OK. Ježiši, co s tím mečem? What? To je jako kamenný? To je iron sword. OK. Ježiši, co s tím si... OK, tak tady budu potřeba menší cenzurovat. To bude menší cenzura potřeba. Ježiši, co se... Ne. Jo, to je ono. Ježiši, proč to tady mám zase naklonovaný? Zas. Ještě mám jenom tady. Zas. Tady mám tak pětkrát naklonovaný jeden čárkový box. A týpek tam, jo, psal, že tady je jako hodně věcí. Změnil. Počkat, říkal, že změnil i trošku chestplate. Takže na která moc změnil, to jako vypadá. Jak to vypadá? Víte se, já mám tady takový ty. Proužky. What? Co to je? Co? Diamond block a emerald block. OK. Co tady ty sklo? OK. Je tam jako něco. O, výborně, tak to bude asi potřeba cenzuru. OK. To jsem potřeba vidět nemusel. Co prostě s těmihle mečmi? Jako nějaký usklý ten meč. OK, to radši to skoro udělám pryč. To prostě... OK. Něco je dobrý, no. Co to ještě tak může být? Jasně nějakou... Co to? O,
týpek říkal, že by měla být tráva zelená, což já tady nevidím teda. Tak to nevím proč. Ježiš, já jsem zase kliknul na ten otáznik. Misklik. Ach jo. What? Jako teď to má texturu takovouhle. A tak tomu asi nějak nefunguje. No každopádně. Říká, že některé věci tam bohužel nefungují. Teď ten ne, vypadá nějak divně. Juch. No prostě na sobě nějaký čáry. Čeká, takáž. Čeká na stejný den. Nebo nedám den, ne, ale začne sněžit. Pršet výborně. Uj, tak ty si nemůžu to clear. To je no, jo, i tady je to žlutý. Ježiš, já jsem to znikal ty bloky. To je zbytečná práce. Co by tady mohlo být ještě takový divnýho? What the, co to je za blok? Já už vím, co to je, to nějaký takový to, ne? Taková to... Lína s tím štěrkem. Co tohle to bloky? To neznám. Funkční tým, to je na ty šípy. Co je tohle? Crafty blok. Prosím, tak není bílá, jinak je bílá. OK. No, to je hodně dobrý. Počka, co se tohle stalo? Normální pát učí, že není tak tmavá. To je nějaký širko box. Prázdný. Počkat. To je ta helma, kterou jsem celou dobu hledal. Odpal. Jsem si říkal, kde je. Jo, ta helma vypadá skvěle. To je diamantová. A ten meč prostě, to je boží. Ještě říkal, že by něco měl být end portálem. Může, kde ho najít, jo? Ježíš, já ho zase nemůžu najít, vlastně jde tady. And... Co toto? Počkej. Jestli to dobře chápu. Protože mě tady ten ender portál nefunguje, když ho položím. Jo, 3, 3, 3. Tam se normálně oko. Fakt to je end portál. O. No. Každopádně, to by asi bylo dnešní vlíka všechno.
A to bylo málo, protože tady to dělal nějaký líný týpek. O, to jsou lagy. Volám se za lagy. Každopádně jsem se vrátil... Počkat. Jsem se vrátil... tomu mému logu, že... No, to vypadá dobře. Tak. Mám tu poslední věc. Něco týpak říkal, že to změnil z postelí. Ale že někde nefunguje tento šipek. To nic se stalo. Což je krásná forma, no nevypadá moc teda. Že bych byl jinak rád, když mi toho odběr a like. A pro nové video. A ještě tu mám jednu věc. Jo. Když tady bude, když tady budu mít 3 lajky, OK, tak se podíváme na tady tu stavbu, už asi napovídá, co to je. Je to vodojem. Tady má vodojem a tady mám vodojem. Jo, už má 3 vodojemy, takže když tady bude pár lajků, tak 3 lajky, tak si ukážeme tam ten nový vodojem. Každopádně bez toho lepeku. No, tam se nebudu vyjadřovat. Takže bych byl rád, kdybyste hodil like a odběr a u dalšího videjka čau.